Ahoj přátelé, přišel čas, kdy jsem dospěla k tomu, že se chci podělit se zkušeností, kterou vlastně v těchto dnech, kdy opravdu je po nás požadována velká vnitřní síla, tak kdy opravdu jsem pocítila, že je dobrý přispět takovým svým vlastním sledováním a takovým tím vlastním výzkumem, který dělám na sobě vlastně už 10 let, přes 10 let. Je to téma stravy a vliv stravy na naše vědomí, na naši schopnost právě pracovat s vědomím a s tím, jakým způsobem vlastně strava ovlivňuje naši psychiku, jak strava ovlivňuje naše tělo a právě v těchto dnech transformace, kdy opravdu se proměňuje struktury strachu, které nás ovládají skrze vlastní nějaké nastavení v rodině, vlastní psychiky, skrze zkušenosti, které vlastně prožíváme během života, ale i díky tomu, co se děje globálně. A během toho období od března, kdy se teda celosvětově prostě všichni shodli na tom, že chtějí změnu, a tak se stala koronavirus vlastně ta cesta té proměny, tak já jsem, jak víte, tak jsem vlastně se odmlčela i z veřejného YouTube, protože jsem se vlastně rozhodla svým vlastním životním nějakým postojem inspirovat druhé a rozjeli jsme sadu restartů, což jsou vlastně kurzy, které jsou vedené pro lidi, kteří opravdu svým vlastním postojem k životu ví, že jedině tou cestou my můžeme změnit okolí. Takže teď v podstatě po několika, dejme tomu po čtyřech různých turnusech, které opravdu jsou různý, každý z nich byl úplně jiný, můžu dneska opravdu říct, že to není jenom můj vlastní moje vlastní zkušenost, která v podstatě potvrzuje to, jak moc strava ovlivňuje v podstatě možnost, schopnost pracovat s tímto těžším obdobím, ale je to vlastně dneska už přes skoro 200 lidí, který prošlo a dalo mi zpětnou vazbu, krom toho, že za 10 let práci na RO mi dávalo zpětnou vazbu spoustu lidí. Ale teď to bylo takový trošku cílený, že jsem vlastně skrze tu stravu, práci s myslí, práci s vůlí, práci s vědomím a vlastně vedením a podporou velké skupiny lidí, která vzájemně se podporuje v té vědomé činnosti, vědomém konání, tak já vlastně můžu dneska říct, že to opravdu tak je. A ta strava má obrovský vlastně dosah na naše vnímání, naši schopnost pracovat s tím, čemu se říká rozšířené vědomí. A rozšířené vědomí vlastně, že čím víc se dostáváme do toho pochopení sami sebe, pochopení všech svých součástí, komplexu méněcennosti, všeho, co nás dřív, dejme tomu, udržovalo v jakémsi přízemním a vlastně i v energetickém opravdu zatížení, jo? Protože celá ta tématika té stravy, kterou dneska tady v nějakých bodech jsem si připravila, abych vám řekla ty výsledky, tak vlastně, co se děje, je ve chvíli, kdy máme nedostatek energie a věříme, že energie je a zdroj energie je mimo nás, tedy v jídle také, kromě jiného, tak my vlastně postupně a vlastně pořád se v podstatě točíme v kruhu právě tím, že my hledáme tu energii v jídle.
A krom toho, nemluvím ještě v jakém jídle, tak vlastně to jídlo, často se říká, že se musím uzemnit, tak to jídlo nás vlastně vede zpátky do toho, co jsem vysledovala ve svém životě a ve své práci s jídlem, je vlastně my, jak vycházíme z období lunárních přivázaností, to znamená v podstatě zdrojem, kterým se vlastně jeví. Samozřejmě všichni vycházíme z matky, byli jsme porozeni matkou a matka, matérie, téma ženského principu, téma luny, téma luna, je vlastně něco, co my dneska v těchto dnech, po mnoha stovkách, tisícech letech vlastně potřebujeme přezkoumat, nejenom přezkoumat, ale vlastně se na to díváme a vidíme, že celý ten zdroj, který na nějaký lunární a univerzální úrovni v podstatě se týká téma minulosti, téma jakési temnoty, hlubiny v nás, která se většinou v těchto vlastně minulých, dejme tomu dnech, stovkách let projevovala spíš jako závislost, než jakákoliv vlastně, nechci to nazývat temnotou, nějakým ďábelským vlastně aspektem, ale je to opravdu typicky ve společnosti se to projevovalo vždycky jako závislost. A je to právě proto, že když to vezmeme na fyzický úrovni, tak na fyzický úrovni my vycházíme z maminky a z luna maminky, která má nějakou fyziologii, nějaký hormonální systém a nějakou mikroflóru v břiše, která vlastně v tom trávicím traktu, která se propisuje do toho miminka. A krom toho, že my si neseme otisky psychologický a vzorce rodiny a rodinný ságy, která prostě na nějaký úrovni nebyla, neměla prostor, neměla energii se očišťovat, tak se vlastně ještě do nás otiskával a přenášel vlastně skrze hormonální systém a mikroflóru vlastně otisk a právě to je ty víry, co je ta výživa a kde leží ta výživa, nejenom naše fyzická, ale vlastně i ta mentální, kde je láska, jo? V jaké formě my vlastně věříme, co je ta láska. A všichni známe, víme, že typické rčení láska prochází žaludkem je něco, co je sice fajn, my opravdu skrze jídlo dostáváme, je to veliká emoce, je to kultury všech světů a zemí, jsou opravdu opředeny stolováním a tématem jídla a vlastně veškeré obřady a všechno se točí kolem jídla, ale také je potřeba se podívat na to, jaké to má důsledky a jaké to vlastně vytváří víry a přesvědčení v našich, právě v tématu láska. Já jsem vlastně víc než tady filozofovat o tom, co je láska. Já jsem se dneska rozhodla, že vám chci vlastně pozdílet to, jakým způsobem mělo pro mě posledních 10 let na roztravě a poslední rok na, já bych to nenazvala ani jako přechod na pránu, ale spíš jako téma málo jedení. Já jsem se myslela, že si zkusím vlastně podívat na téma přechodu na pránu, ale vlastně právě skrze očišťování emočního těla, který furt ještě jsem vlastně pochopila, že mě tam nepouštělo, právě pokud není očištěné emoční tělo dostatečně. V těchto dnech opravdu velké téma, konkrétně u žen, skrze strach z opuštění, které je historicky obrovské téma. Vidím to křížem krážem skrz všechny moje kurzy, sama stále vlastně s tím pracuju velice pokorně a otevřeně. Tak vlastně je to téma, kdy jakmile prostě není očištěné to emoční tělo, tak minimálně já mám s tím takovou zkušenost, tak mě to prostě nepustilo dál do opuštění vlastně klasicky jídla té výživy, kterou jsem vlastně přebrala od
linie mateřské od víry, přesvědčení, že ta výživa skrze jídlo je potřebná a vlastně mi to nepouštělo dál. Takže já jsem praktikovala za poslední rok maximálně to, čemu bych, co bych nazvala málo jedení, takže jsem vlastně jedla obden, někdy ob dva dny a vlastně ten projev toho těla mě vždycky balancovala, dával mi najevo, jakým způsobem vlastně s tím pracovat. Opravdu se mi dařilo vnímat spoustu aspektů, které bych dřív nevnímala. Pracuju s jídlem spoustu let, pracuju s hmotou, se závislostmi řadu let, nejenom se svou vlastní psychikou, ale dneska už 10 let dělám vlastně praxi s klienty a křížem krážem vlastně všechny témata, zejména ženská témata, jídlo, víra v to, co je naše výživa, ženská, vlastně jedna z ženských funkcí, kultivovat sobě lásku, proto aby jsme skrze přebytek a vlastně udržování se šťastnou a udržování se v lásce mohly živit ty naše vztahy, zejména s naším milovaným mužem a s milovanými dětmi. Samozřejmě pak následně se všemi celým okolím, ale to je vlastně právě to, co se tady hodně děje, kdy já jsem si to tak nějak sepsala, abych na nic nezapomněla. V tom období jsem opravdu pocítila velmi silný zostření a vnímání, vlastně schopnost být opravdu v nadhledu. Víc to znamená, co to znamená? Víc jsem se byla schopná opravdu udržovat v té bdělosti, co je teď důležitý, co cítím a vlastně nacítit se na tu svoji intuici. Jo? Krom toho, že jsem samozřejmě dala dohromady emoční očisty právě pro čištění emočního těla, které jsou simultánně a současně právě s tímto málo jedením bylo obrovsky důležitý právě protože jsem si byla vědomá toho, velice jasně jsem si byla vědomá toho, kdy jim a kdy mám chuť, a kolikrát ne na jídlo, ale třeba na pití, a nebo nejenom na vodu, ale potřebovala jsem džus, potřebovala jsem něco sladkého, radost. A vlastně tam to většinou bylo právě, když jsem vlastně zachytila potřebu, vlastně ta vibrace emoce, která mě vlastně vedla k tomu, vzít něco do pusy, chtít to prostě zajíst, vlastně to je ta část, která nás tahne zajídat, když si nejsme vědomí svých emocí a nevyčištěného emočního těla, tak vlastně proto často vlastně věci zajídáme, anebo naopak odpíráme si jídlo a trestáme se. Jo, což je vlastně téma všech těch poruch příjmu potravy, anorexie, bulimie a vůbec celkově téma jídla. Takže v tom období, a nejenom v tom období, protože mě to vlastně už zůstalo, i když jsem se teďko víc k jídlu vrátila, i když ne o moc víc, ale prostě jím víc, nejím prostě jednou bob, dva dny, bob den, tak třeba jím víc než dřív, než za ten rok, ale stejně už mi zůstalo prostě ta schopnost tohle všechno vnímat. Takže vlastně schopnost být v nadhledu, být v přítomnosti, odpoutá a s tím jsem automaticky vlastně byla schopná být víc v pochopení té své příčiny toho, proč bych to třeba eventuálně chtěla zajíst. A vlastně jsem si uvědomila, že to téma strachu. Téma strachu, které, když si vlastně jenom uvědomíte a vidíte ho, tak on vlastně, nepotřebujete se ho zbavovat, nepotřebujete ho nikam posílat, nepotřebujete vlastně téměř nic dělat, jenom potřebujete vlastně říct, já tě vidím a tady vládnu já. Tohle je má vůle, moje vědomé rozhodování je, že já tě nebudu posilovat, já posiluju lásku v sobě. Takže tam se vlastně hodně tohle proměňovalo a celá tématika opravdu vlastně závislosti, která primárně všechny další závislosti hodně právě souvisí s tématem závislosti na jídle a na tom, co my věříme, že je naše výživa, co je téma výživy. Jo? A to je potom vlastně spojený právě s tou tématikou toho lunárního cyklu té ryby, z které vycházíme do toho vodnáře, kam se teďko vlastně všichni směřujeme. To znamená vyniknout do toho našeho sebeprojevení. Já jsem slunce, já se vymaňuju z těch lunárních přivázání ke strachu. Takže
Tohle je něco, co jsem opravdu velice jasně a zřejmě začala cítit a vidět. A čím se to vlastně pak dál, kam se to dál propisovalo, by to bylo tu schopnost opravdu mít tu ten vlastní názor, mít schopnost opravdu věřit, že to, co já potřebuju, cítím, je to, co já potřebuju a cítím, a nenechat se ovlivňovat dalšími názory, ale ne až tolik jako, nebo ovlivňovat dalšími názory, inspirovat se, nechat se inspirovat. To dělám pořád a ve své finále i vlastně vy se pak stáváte tím, kdo inspiruje. Ale je to o tom, že vy si vybíráte, dostáváte se do větší bdělosti a zřejmosti toho, že to, co ovlivnit nemůžete, to, co je něco, co vlastně je přesvědčení třeba skupiny nebo toho daného člověka, a vidíte, že je to fáze, kterou má ten člověk opravdu natolik silnou, tak ho nebude, tak vlastně to je takový to, přijímám to, že to máš takhle, a já si vlastně vybírám to přijmout a respektuji tebe i sebe a tudíž to nechávám být. A nebo versus, pak je druhá varianta, kdy vidím, že něco změnit mohu a musím nabrat v sobě vnitřní odvahu změnit postoj, protože jedinou změnu, kterou já jsem schopná proměnit svoji skutečnost, dejme tomu i vztah, s dítětem, s manželem, se spolupracujícími, vztah ke svému tělu, vztah celkově vůbec, nebo celou tu skutečnost, která mě obklopuje, tak já potřebuju vědět jednu věc. Já to mohu změnit jenom skrze změnu postoje. A to je, kde vlastně je potřeba nabrat odvahu a proměnit ten postoj a proměnit ho natolik v sobě a žít tou proměnu, že skrze vlastně to, že já to žiju, moje mysl je natolik vlastně v takovém stavu, že vyzařuje vůči tomu prostředí, v kterém já se pohybuji, ten stav, kterým ovlivňuji, inspiruji, ne manipuluji, ovlivňuji a inspiruji to okolní proměnu. A pozor, ještě já můžu jenom doufat, že to okolí budu inspirovat a ovlivňovat. A když se to nestane, tak se to nestane a já jsem vlastně od toho výsledku odpoutána. Takže tohle jsou ty dva příběhy, kde vlastně se to hodně, hodně vyjasňuje a vyzřejmňuje vlastně skrze to jemnohmotné vnímání, kdy já přijímám, co změnit nemohu, beru odvahu, co změnit mohu, to znamená skrze svůj vlastní postoj, a zároveň beru, opravdu mám tu jemnost toho rozpoznat, kdy co mám použít. To je ta moudrost toho, kdy vlastně jedno z toho druhého vlastně mám využít. Takže tohle je obrovský přínos, protože to vlastně přináší velkou schopnost udržovat si energii. Pro ženu konkrétně moc důležitý, protože my ženy potřebujeme opravdu chránit svoji energii pro tvorbu vztahů, a pro muže je to velice důležitý proto, aby vlastně rozpoznávali, kam tu energii mají věnovat ve svých činnostech, aby vlastně nebyli zneužíváni, využíváni, nebo aby vlastně skrze svoji vlastní manipulaci druhých nestráceli energii. Takže tohle je taky obrovský přínos, který se vlastně skrze to jemnohmotné vnímání děje. A samozřejmě nejlépe je to znát a tyhle schopnosti jsem opravdu potvrzuji, nejlépe byla schopná rozpoznat v den, kdy jsem nejedla. V den, kdy jsem jedla, nebo jím, to pokračuje, já vlastně furt udržuju to málo jedení, protože to už je životní styl, tam už potom poznáte, že nepotřebujete tolik jíst a není to už vlastně součástí těch rituálů. Vyměníte, když jdete k ohni, tak se díváte do ohně a povídáte si, i když tam ty lidi jedí, jdete do restaurace, dáte si čaj a vlastně užíváte si tu skutečnost, že tam jste s tím člověkem a vyživujete se tou konverzací. Jo, to prostě jsou stavy, které jako není nutné tady nějak úplně vypichovat, jenom prostě ono se to pak takhle dobrovolně a
vlastně s radostí takhle přepisuje. Když chci jíst a když si chci užít to jídlo, tak samozřejmě to jídlo si dám. Nebo když vidím, že je to součástí rituálu nějaké, vlastně třeba obřadu, svatba, nebo prostě narozeniny, nebo prostě jsme jeli na dovolenou a chtěla jsem tam ochutnat místní jídlo, tak jsem si to prostě dala a užívala jsem si to. Ale vlastně je to opravdu znát, kdy to zatížení toho organismu, jak to má vliv konkrétně na energii, na to, na dílku spánku, na opravdu ponížené schopnosti vnímat, rozlišovat, jo. Ale postupně se to taky vlastně proměňuje, ale o tom dneska tady nebudu mluvit. Takže další věc, kterou jsem zaznamenávala, je, jaký vliv má tato celá práce na kůži, na orgány, na bdělost, vlastně regeneraci. A opravdu to tělo má pak takovou jemnost na reakci na jednak, když víc, kdy na pití, na jídlo, ale i na délku spánku, že se třeba, přestože jsem kolikrát byla vlastně ve stavu nějakého půstu, nebo jsem prostě jedla málo a třeba jsem potom se najedla a víc spala, tak vlastně okamžitě jsem viděla, jaký efekt to mělo na stav kůže, oteklost, okamžitě se organismus vlastně chránil tím, že se vlastně stal otok, jo. A je to opravdu o tom, protože když se pak vlastně rozjemňuje a zjemnohmotňuje vlastně celá ta schopnost vnímání toho organismu, tak to tělo si zvyká už na prostě přechod do jiného stavu bytí. A mimochodem, co vím od lidí, kteří praktikují pránu a autonomii, což je podobný vlastně stav, tak to je, že vlastně energetický spojovači mitochondrie se proměňují, doslova proměňují v těle v to, co se mu se říká centrosoma. A to je, kdy vlastně ta vládková výměna, která funguje na úrovni právě látky, to znamená stravy, a vyživuje organismus skrze stravu, se proměňuje na speciálně, vlastně proměňuje fyziologicky, tam se mění fyziologie toho člověka a vlastně se to tělo proměňuje, že tam vlastně se děje výživa toho organismu na úrovni energií a informací. Ne energie typu látka a jídlo, ale vlastně se postupně proměňuje na fyziologické úrovni a ty buňky na to, co vlastně je už tvoje nová výživa, a to je vlastně informace. A to teda můžu říct po roce praktikování a lidi, který vlastně, že jo, mi sdílejí, spoustu lidí se inspirovalo, ať už v půstech nebo i v málojedení, tak vlastně všichni popisují stejný jev, že vlastně ta schopnost vnímat a vidět vlastně i kvalitu jídla, kterou potom oceňují svoji kvalitu duše, kvalitu sami sebe, je vlastně, přecházíme z toho, že z té kvantity a vůbec kvality a potom i jaké kvality jídla do kvantity. Když taky, prosím tě. Tak se vlastně pejsek potvrdil. Tak se vlastně proměňuje celá tato vlastně tématika příjmu potravy do kvality, jednak kvality jídla jako takový, že třeba si vezmete jídlo, které je velice kvalitní a málo, ale hlavně vy vnímáte jako kvalitu i informací, to znamená i kvalitu těch lidí. A opravdu ta jemnohmotnost se přenáší do toho, že rozpoznáváte kvalitu toho člověka. Nemyslím tím, že vyhazujete nekvalitního a kvalitního člověka, ale vlastně jde o to, že si vyselektováváte člověka, který je v té pravdě, je vlastně v tom souladu sám se sebou a energeticky je
to člověk, který vás inspiruje, obohacuje a nepohrdáte člověkem, který to má ještě jinak, ale vlastně už si nevybíráte s tím člověkem třeba být anebo se s ním vídat, jo? To je už potom v takové moc hezké úrovni, vlastně úplně odpadá jakýkoliv pomlouvání, tam na to není čas, protože vlastně skrze tenhle ten přístup k životu se otevírá tvoření, otevírá se nové možnosti, nové propojení, nové lidské vztahy, nové úrovně bytí a vlastně je tam ta nuda, kterou lidé vytvořili kolem dramat a vlastně té nezajímavosti životů, je vlastně něco, co úplně odpadne, jo? Protože když je vlastně ten život nezajímavý a v té nízké vibraci, tak my vlastně vytváříme dramata, aby se tam dostal nějaký adrenalin a ten adrenalin vlastně nám dal pocit, že žijeme. Ale když se vlastně dostáváme do těch vyšších vibrací, tak my v podstatě neustále vytváříme nové. V mém restartu je spoustu lekcí, které vlastně na každý den mám dávají pochopit, jak se vlastně do těchto z těch vibrací dostávat a jak v nich žít a jak v nich tvořit nejenom vztahy, lásku, sexualitu, ale tvořit opravdu svůj nejvyšší potenciál. Takže tady je to tak, že my se vlastně nemáme ani čas věnovat nějakým dramatům a nízkým vibracím, protože vlastně té nové tvorby a toho nového je tolik, že v podstatě nějaká minulost a povídání o minulosti a ulpívání na minulosti se vlastně úplně rozpustí a s tím se vlastně i rozpustí to, čemu se říká karma. Vlastně se dostáváte do čisté dharmy a jedete už vlastně s lidma, kteří jsou inspirací, kteří mají zájem o to rozvíjet svůj nejvyšší potenciál a vy sami vlastně žijete ve podstatě takovej jako hodně mladistvej, plnej, živej a životní styl, kde v podstatě už jenom tvoříte a tak nějak to všechno plyne. Zákon nejmenšího úsilí se automaticky aktivuje. Přestane být zaulpilost na výsledku a na fyzickém pohledu na sebe, a protože se to celý propojí, prostoupí a víte, že vše, co potřebuji, a vlastně přichází, nemáte pocit něco tlačit, nepotřebujete nikoho kontrolovat, vlastně necháváte věci plynout, ale zase zároveň zůstáváte v zodpovědnosti vůči své vlastní zodpovědnosti za to, co jste sem přišli žít. Takže je to opravdu velice znát na tom životě, když se pak sepíšete, nebo když jsem si tady vlastně všechno sepsala, tak je to opravdu velmi, velmi znatelný a zřejmý, jakým způsobem to ovlivňuje tělo, pleť, v podstatě schopnost vůbec udržovat se v bdělosti, v proudu, udržovat vztahy na úrovni příčina je ve mně, jak já mohu ovlivnit tento vztah, v tom se hodně věnuju v mých restartech, jak já mohu proměnit můj stávající vztah, nebo jak já mohu proměnit můj a moji vibraci pro to, abych se přitahla do svého života partnera, s kterým já chci dál rozvíjet vůbec život. Jo, je to o téma peníze, jsou vlastně vedlejším efektem a vedlejším produktem toho, že vy žijete v naplněném radosti životě. Téma vlastně čehokoliv začne se otevírat a v podstatě vám dává i nápovědy samo. Takže já vás tímhle s tím chci jenom povzbudit v tom, že pokud v tomhle období přemýšlíte, jakým způsobem podpořit svoji schopnost být víc vlastně zodpovědný za to, za ten svůj život, tak určitě jednak teda můžete se přihlásit i na Restart, který to na platformě lidí, většinou je to tak 50-60 lidí, který společně pracují jak mentálně, na úrovni vůle, na úrovni těla, na úrovni právě i stravy, tak vlastně vás můžu, tak vás jenom chci podpořit v tom, že opravdu dávejte velký
dávejte na zřetel, co jíte, kolik jíte a v podstatě cokoliv můžete udělat na úrovni právě té stravy, tak je to velká podpora v tom, jak jste schopni pracovat s myslí. A je to ta transformační doba od nás požaduje dvě základní věci, kdybyste si měli zapamatovat tyhle dvě věci. Je to potřeba umět ovládat svoje emoce a svoji mysl. A to je, kde strava a vliv stravy může obrovsky pomoct na to, jakým způsobem ovládat emoce, skrze emocionální očisty a skrze méně jedení opravdu můžete vyčistit svou mikroflóru a hormonálně vlastně hormonální proměnu. A tím se obrovsky proměňuje to, jak myslíte a to, jakým způsobem jste schopni ovlivňovat příčiny ve mně. Já to mohu ovlivnit. Jo, takže takhle a přeju vám hodně radosti, štěstí a inspirace do vašich životů.